ta moje prezentace se teda bude věnovat tomu, co by měli vědět lektoři o Wikidatech a tomu, co by měli vlastně předávat svým studentům. S ohledem na to, že ty studenti už pravděpodobně něco ví o Wikipedii a cílem je teda naučit se dělat základní věci ve Wikidatech a být tam užitečný. V té první části strávíme vlastně většinu času v prohlížeči a v té první půl hodině, pokud to není příliš ambiciozní časový plán, se pokusím všechno tohleto říct a vysvětlit. A já se asi posunu rovnou do Wikidat a budeme pracovat tam a případně budu jenom překlikávat do téhle osnovy, abych se v tom nestratil. Takže začneme na Wikipedii. Já jsem přihlášený na účtu nováčka, abyste tam neměli žádné moje speciální nastavení, které si ve Wikidatech vytvářím, abych si usnadnil práci tam. Znáte to, ta různá udělátka a podobně. Do Wikidat se nejsnáz dostanete z levého menu na Wikipedii. Při práci na Wikipedii je to asi nejběžnější způsob, jak se do Wikidat prokliknout. Takže z náhodného článku pomocí tlačítka položka Wikidat vlevo se dostanete do projektu Wikidata. Vidíte, že pokud nemáte nějaké speciální nastavení, tak váš výchozí jazyk bude angličtina, a to i v případě, že nebudete přihlášení. Pokud nebudete přihlášení, tak si ho ani nemůžete změnit. To já jako přihlášený uživatel můžu a pomocí tady z toho jazykového menu nahoře si vyberu jazyk čeština. Prosím? Ano. Tak, když bych se odhlásil, tak by to asi taky fungovalo. Jak tady říká Miloš, ano. Tak. Ten jazyk prostředí ve Wikidatech je tedy jenom výchozí anglický, jinak ta angličtina není rozhodně nějak protěžovaná. Naopak, na rozdíl od Wikipedie se Wikidata snaží být mnohojazyčná a všechno byste teoreticky měli na Wikidatech najít ve všech jazycích, aspoň těch nejběžnějších, tak abyste mohli vlastně, abyste nemuseli znát cizí jazyk a mohli na nich pracovat. To je výhoda databáze, že je umožňuje tu jednoduchou mnohojazyčnost. Čím se liší Wikipedie od Wikidat? Zatímco Wikipedie je encyklopedie, tak Wikidata jsou databáze. Je to vlastně něco jako tabulka. Nejčastější vlastně setkávání vašich studentů s databázemi bude v podobě nějakých tabulek v Excelu nebo něčem takovém. A pokud tomu dáte trošku modernější háv a trochu lepší uživatelské rozhraní, tak vlastně získáte něco jako Wikidata. Wikidata se pokouší sesbírat veškeré vědomosti o tomto světě, poskytnout je pod svobodnou licencí a umožnit všem jejím editorům, aby mohli tyto vědomosti upravovat, vylepšovat a zaznamenávat je nějakou strukturovanou počítačově čitelnou formou. Důvod je ten, že Wikidata nejsou určena pro klasické čtenáře, ale pro stroje. Vlastně v nich si mají číst stroje a generovat z nich nějaký obsah, vytvářet z nich nějaké nástroje, datové vizualizace, mobilní aplikace nebo něco takového. Konec konců z Wikidat, jak si za chvilku ukážeme, čerpají Wikipedie. Úplně na začátek, když budete s vašimi nováčky nebo s vašimi studenty editovat Wikidata a oni se poprvé zaregistrují, tak můžete narazit na to, že nemáte takové možnosti jako třeba já, jako pokročilý editor. Některé věci vám budou uzamčené. A to, v jaké uživatelské skupině jste, můžete zjistit v nastavení,
kde v základních údajích máte členství v jednotlivých skupinách. A vidíte, že já, protože tady mám nováčkovské uživatelské jméno, tak jsem jenom ve skupině uživatelé a ne ve skupině prověření uživatelé. Ty prověření uživatelé jsou takzvaní autoconfirm, to znamená uživatelé, kteří mají účet starý alespoň 4 dny a udělali 50 editací. V tu chvíli jim automaticky nějaký robot dříve nebo později přidělí tenhle ten odznáček prověření uživatelé a v tu chvíli můžou dělat některé věci navíc. Zejména mohou editovat polouzamčené položky, protože podobně jako na Wikipedii se brání vandalismu tím, že můžete polozamknout článek, tak datové položky ve Wikidatech můžete editovat nebo můžete zamknout, abyste zabránili vandalismu taky. A druhá věc, kterou nebudete moct dělat, dokud nebudete automaticky prověření, automaticky potvrzení nebo něco takového, to je masové editování. Různé nástroje, kterým se dneska nebudeme mít čas věnovat, umožňují vlastně dávkování informací do Wikidat. A některé z nich jsou vlastně vypnuté pro nováčky a nebudou jim fungovat. Třeba nástroj Quick Statements vám nebude fungovat, dokud nebudete prověření uživatele. Takže je to určitý limit pro to, co můžete v prvních 4 dnech naučit své studenty. Když se vrátíme na Wikipedii třeba a otevřeme si nějaký náhodný článek znovu, třeba Lori Grimesova, nějaká fiktivní postava, a pro srovnání si otevřeme i datovou položku ve Wikidatech. Vidíte už teda zaprvé si všimnete toho rozdílného názvosloví, zatímco na Wikipedii tomu říkáme článek, tak ve Wikidatech tomu odpovídajícímu záznamu říkáme položka. Platí, že každý článek má svoji položku a pokud ji nemá, protože je nový, tak mu bude záhy vytvořena. Zároveň platí, že pokud je článek o tom samém tématu na jiné Wikipedii, třeba na anglické, tak ty články v obou Wikipediích vlastně sdílí tu jednu datovou položku. Je v ní vlastně soustředěna informace jak směrem k české Wikipedii, tak směrem k té anglické Wikipedii. A to je vlastně výhoda, protože díky Wikidatům ty informace můžeme centralizovat na jednom místě a můžeme vlastně spolupracovat jako globální hnutí na té strojové informaci, kterou potom můžeme zpětně zase využívat. Tak. A všimnete si, že zatímco články na Wikipedii jsou strukturované do vět, tak ve Wikidatech vlastně něco jako věty kromě jedné výjimky neexistují. Tou výjimkou je krátký strojově nečitelný popisek, určený pro lidi, aby se zorientovali, co teda vlastně ten koncept reprezentuje. A jinak ta položka se skládá vesměs z různých výroků. Výroky jsou uspořádány do takových trojic, vždycky jako vlastně ta první částí té trojice je vlastně ten koncept samotný, to znamená třeba ta Lori Grimesová, a potom něco, co o ní řekneme, třeba pohlaví, a potom ta hodnota, které nabývá tento výrok, a to je, že je žena. A tímhletím způsobem jsou tam uspořádané informace. Na konci najdeme potom identifikátory, což vlastně není nic jiného než speciální typ výroku. To jsou odkazy na různé weby, které se týkají tohoto tématu. A to, co asi vás nepřekvapí, nebo možná o tom víte, je, že tam najdete zároveň odkazy na jednotlivé verze článku na Wikipedii a na dalších případně sesterských projektech. Všechno je to mnohojazyčné, takže když bych teďka připnul do angličtiny, tak všechno
tady bude místo v češtině, v angličtině, protože každá položka má vlastně svůj název neboli štítek v co nejvíce jazycích. Často přichází otázka, co vlastně patří do Wikidat. To je vlastně jedna z odlišností oproti Wikipedii. Wikidata mají širší definici toho, co do nich patří. Stručně se dá říct, že do Wikidat patří každý jednoznačně identifikovatelný koncept nebo entita, která může být popsána z hodnověrných a veřejně dostupných zdrojů. To je definice, kterou ve Wikidatech najdete. Nehovoří se tam o žádné významnosti v encyklopedickém slova smyslu. Nemusíte dokazovat, že ta osoba je třeba předmětem dvou netriviálních věrohodných pramenů a podobně. Ale stačí, že to je nějaký koncept nebo entita, jak abstraktní, tak konkrétní, který může být nějakým způsobem popsán v databázích. Jo? Obvykle se snažíme odkazy na tyto databáze uvést do toho záznamu, aby si každý mohl zkontrolovat, že to je skutečně teda koncept nebo entita, který může být popsán z hodnověrných a veřejně dostupných zdrojů. Důležité je, že Wikidata jsou pečlivější, co se týče oddělování jednotlivých konceptů. Na to můžete narazit u nováčků, pokud jsou zvyklí na Wikipedii, protože nováčci budou mít tendenci směšovat některá příbuzná témata do jednoho. Například na Wikipedii najdete spoustu článků o českých horách, které jsou zároveň chráněné jako třeba přírodní památky. A protože vlastně česká Wikipedie chce pojmout tohleto téma co nejkomplexněji, tak nemá samostatný článek přírodní památka a hora, často, někdy ano, někdy ne, ale smísí to do jednoho článku a pojedná o obou tématech, o obou konceptech v rámci jednoho článku. Wikidata toto odlišují, takže byste měli upozornit svoje studenty, že by k tomuhle měli přistupovat velmi otevřeně a přemýšlet, jestli ty koncepty jsou opravdu stejné, když ve Wikidatech najdou dva podobné koncepty, třeba Kunětická hora, hora a Kunětická hora chráněné území, anebo jestli teda tam nějaká taková odlišnost existuje. Jak jsem říkal, česká Wikipedie přebírá informace z Wikidat, a to zejména v těch tabulkách napravo, v těch infoboxech, protože právě ty tabulkové údaje jsou nejsnáz kompatibilní s Wikidaty. Wikidata nejsou nic jiného než složitá tabulka. Je docela dobré pro demonstrační účely si na Wikipedii zapnout udělátko v nastavení, které se jmenuje Zvýrazňovat v šablonách data z Wikidat. Když to odkliknu a uložím nastavení a dám třeba nový článek z dneška o Ruth Bader Ginsburg, který vzniknul dneska nebo včera, a tak zjistíte, že drtivá většina, ne-li všechny informace v infoboxu vpravo, jsou v tuto chvíli přebírané z Wikidat. To poznáte podle toho loga Wikidat, který se nám teď objevuje u každého takhle přebíraného údaje. A je to docela fajn, jak pro wikipedisty, aby si mohli zkontrolovat, odkud pro boha tenhle ten nesprávný údaj pochází, a tak pro wikidatisty, aby viděli, že co na Wikidatech udělají, se reálně projeví takhle v článku hezky. Takže vidíte, jak už obrovské penzum údajů tam o této ženě existovalo. A stačilo jenom vložit vlastně infobox osoba bez jakéhokoliv vyplnění a tyhle ty údaje se tam objevily automaticky. Ve chvíli, kdy budou ve Wikidatech upraveny, tak se automaticky aktualizují i tady. Není potřeba žádný zásah žádného wikipedisty. Um,
Teď se ještě možná před pauzou, která v podstatě už se blíží, můžeme ještě hlouběji podívat na strukturu položky. Já jsem už teda něco ukazoval, ale měli bychom si ještě nastavit nějaké názvosloví, kterému se stejně při práci, při vysvětlování Wikidat nevyhnete dříve nebo později, budete určité termíny muset vysvětlit. Tak první termín je položka, o tom jsme už mluvili. Položka je tedy něco jako článek, něco jako záznam v databázi. Položka se pozná tak, že vedle sebe má svůj číselný identifikátor, který začíná písmenem Q. Takže kdykoliv budete na Wikidatech a v URL bude teda něco, co začíná Qčkem a zatím nějaké číslo, tak víte, že jste na záznamu nějaké Wikidata položky. Ten číselný identifikátor je strašně důležitý, protože když by se prostě ta postava přejmenovala a ten štítek se v nějakém jazyce změnil, tak vy nestratíte odkaz na ten záznam. Furt stále bude vlastně uchován odkaz a nevznikají nám nebo ne v takové míře mrtvé odkazy na neexistující záznamy, které mezi tím byly přejmenovány, což by byl problém třeba pokud bychom takto používali Wikipedii. Další věc, která je hnedka pod teda štítkem, jsou ty popisky. Můžeme si je zobrazit i v několika jazycích. Popisky používáme proto, abychom odlišili položky, které se jmenují stejně. No, můžeme mít Kunitická hora chráněné území a Kunitická hora kopec. A chceme, aby bylo velmi snadné i pro lidské editory poznat, o čem ta daná položka pojednává, aniž by museli nějak zkoumat výroky v ní. A k tomu slouží právě ten popisek. Takže doporučuji vždycky popisek vyplňovat. Pak se podíváme na ty výroky, anglicky statements. Výroky se skládají tedy z vlastnosti, což je nějaký predikát, něco, co o tom daném objektu říkáme. Může to být tedy, jak vidíte, u osoby pohlaví, státní občanství, rodné jméno, příjmení, choť, dítě. Jo, těch vlastností dneska už jsou tisíce a samozřejmě záleží na typu položky. Tady docela takový bizarní vlastnost nepřítel koho, protože ta postava je z nějakého filmu, takže má i takto zvláštní vlastnost. Identifikátory, které jsou hnedka pod tím, jsou speciální typ vlastností, které odkazují na databáze. To je, myslím, velmi oblíbená část Wikidat, protože umožňují nám vlastně koncentrovat různé databáze, které na webu existují a které jinak spolu nekomunikují. Takže se můžeme třeba takto prokliknout ze záznamu Lori Grimesové na nějakou Goodreads databázi, která prostě má tento číselný identifikátor, je opatřen odkazem, takže i pouhým kliknutím se prostě dostanete do odpovídajícího záznamu odpovídající postavy. A vkládání identifikátorů různých databází je velká součást práce spousty Wikidata editorů, protože chceme co nejvíc databází vlastně spojit do té jedné položky, tak aby už navždy byly spojeny a mohly spolu komunikovat. Mezijazykové odkazy, o kterých už jsem mluvil, už asi zmiňovat nemusíme. Ještě jedna drobnost, které si všimneme, až když klikneme na nějakou z těch vlastností, třeba interpret, tak vlastnosti vypadají velmi podobně jako položky, akorát tedy místo Qčka začínají Pčkem. P z anglického property a většinou nějaké menší číslo, protože vlastnosti je méně, nedají se zakládat jen tak z fleku, musíte požádat o jejich vytvoření a pak se o tom diskutuje chvíli, protože nechceme si zahltit Wikidata nesmyslnými vlastnostmi, které neodpovídají způsobu strukturování dat ve Wikidatech, takže se o každé nové vlastnosti chvíli diskutuje, tak abychom neudělali nějakou blbost a potom si zaplnili Wikidata.
nesmysly. Takže za mě všechno, tady se Vojta jenom hlásí a má dotaz. Mě by zajímalo, jestli si zbavíš nějaký zamítnutý tyhle vlastnosti. Jo, Vojta se ptá, jestli jsme zamítli už někdy nějakou vlastnost, nevytvořili jsme ji. Jo, to se běžně stává. Například pokud existuje obecnější vlastnost, která se dá aplikovat. Třeba člen hudební skupiny by mohla být taková atraktivní vlastnost. Chtěli bychom o někom říct, že je členem nějaké hudební skupiny, ale to není potřeba, protože máme vlastnost člen čeho, která naprosto vyhovuje. Jo, většinou je tendence nechávat co nejobecnější ty vlastnosti, tak aby ty stroje se nemusely učit pracovat s konkrétními vlastnostmi a mohly pracovat v co nejpřehlednějším světě. Abyste měli teďka praktickou představu o tom, jak položky vznikají, tak si to ukážeme naživo. A je to vlastně, myslím, jedna z prvních aktivit pro nováčky, která se dá ve Wikidatech dělat. Může ji dělat už úplně jako nově zaregistrovaný uživatel, takže v tom není problém. Akorát je potřeba vymyslet nějaké téma, kterému se můžou ty vaši jednotliví studenti věnovat. Nejjednodušší asi vytvářet položky osobám. Takže když ta Helena takto chce slyšet, tak vytvoříme položku Heleně Dvořákové. A já jsem totiž zjistil, že... Heleno, poprosím tě, aby se stlumila. Aspoň nám toho nebudeš... Já jenom nechci si vybrat někoho jiného. Ne, Heleno, ty máš totiž záznam v bázi národních autorit. Dobře. A bude velmi stručný, neboj se. Nebude vůbec narušovat tvé osobní údaje. Tak, když se koukneme do Wikidat, tak zjistíme, že Helena Dvořáková... Možná, že nezjistíme. Většinou se tady ukáže kontextová nápověda, ale možná, že... Je to teďka příliš pomalé. Každopádně, když vyhledáme Helenu Dvořákovou, tak zjistíme, že už jich je tady celá řada. Česká adabérka, autorka detektivních příběhů a podobně. Já jsem si zkontroloval, že pravděpodobně ani jedna z nich není naše Helena. Když si najdeme tento identifikátor v bázi národních autorit, abychom taky měli nějaké informace, ze kterých můžeme vycházet, tak Helenu najdeme. A můžeme se do toho pustit. Samozřejmě, takže předtím jsme zkontrolovali, že nedošlo, že nevznikly žádné duplicity, a klikneme na vytvořit novou položku. Otevře se mi takové dialogové okno, vyplním aspoň český štítek, což bude tedy název osoby, a nějaký popisek, ten můžeme převzít tady z národních autorit. Začínáme popisky většinou malým písmenem a bez tečky. Je to prostě takový úzus ve Wikidatech. Podobně jako štítky, které nejsou vlastní jména, tak také píšeme s malým počátečním písmenem. Jo, takže pokud bychom psali, třeba vytvářeli položku vysavači, tak vysavač bude s malým v začátečním. Ten už určitě položku má. Do toho pole aliasy patří případně jiná označení, pod kterými je daný koncept znám. Tady nebudu hádat a vytvořím položku bez aliasů. Kliknu vytvořit. A v tu chvíli jsme v položce. Položka dostala krásný identifikátor 99 milionů, protože už se blížíme k číslu 100 milion té položky. Škoda, že jsme to zrovna nevytvořili my, s příslušným popiskem a tady s prostorem vyplnit i třeba štítky v jiných jazycích, tak to můžeme alespoň v angličtině vyplnit taky a napsat aspoň knihovník. Tak. Nebudeme toho vyplňovat příliš mnoho, ale určitě budeme chtít říct, že to je teda položka, která se týká osoby. Zrovna tohle popisuje vlastnost, která se jmenuje velmi zvláštně a vašim studentům možná bude chvíli trvat, než se s ní smíří. Ta vlastnost se jmenuje instance čeho. Znamená to, že
ten koncept je vlastně příkladem nějakého obecnějšího konceptu. Třeba pokud byste měli nějaký konkrétní vysavač, o kterém byste chtěli psát na Wikidata, vytvářet mu položku, tak by byl instance čeho vysavač. V případě Heleny Dvořákové to bude instance čeho člověk. Můžeme také vyplnit pohlaví. Vidíte, že mi to napovídá. U většiny položek, u většiny vlastností mi to bude napovídat od těch nejčastěji používaných hodnot, což je tedy po hříchu muž, po ty vzácnější. Samozřejmě žena. Tak. A vždycky klikneme na zveřejnit, ano. Pak si tady dovolím tady vyplnit datum narození. A v tu chvíli, když to uložím, dokonce to přijímá tady ten český formát, ale pozor na to, občas v případě jiných typů formátování data to bude dělat chybu, takže úplně nejstandardnější způsob, jak zadat datum, je pomocí 1953-10-19. Zveřejním a vyskočí na mě vlaječka. Ta vlaječka říká, že vlastnost datum narození by mělo mít alespoň jednu referenci. Wikidata mají takový kontrolní systém, že některé vlastnosti chtějí mít prověřené. Reference, jako ve Wikipedii, dokládá zdroj, ze které bylo čerpáno, a můžeme ji tedy snadno přidat pomocí přidat referenci. Čerpáme to tedy z národních autorit, takže uvedeno v národní autority. Datum přístupu bude dnešní, takže si vyzkoušíme ten formát 2020.09.20. A ještě bychom měli dát odkaz na ten záznam v národních autoritách, protože národní autority mají speciální identifikátor, tak stačí odkázat jenom na tento identifikátor, který je v tomto případě XX024.99.39. Mohli bychom tam dát i odkaz na webovou stránku, z níž bylo čerpáno, to by se potom jmenovalo URL reference. Jo, pozor, není to URL, ale URL reference, ale to je drobnost, to po vás případně nějaký stroj opraví. A klikneme zveřejnit. Vlaječka zmizela, reference je přítomná. A poslední, co přidáme, je identifikační číslo, protože chceme opatřit tento koncept nějakým odkazem na databázi, který dokládá, že tedy je to koncept, o kterém mohou databáze pojednávat, a tím pádem, že to je vlastně legitimní příklad Wikidata položky, tak zrovna třeba ten identifikátor Národní knihovny je, myslím, velmi vhodný pro takové posouzení. Když si aktualizujeme tu stránku, tak se nám už zařadí do toho speciálního podpole identifikátory, což vlastně není nic jiného než klasická tvrzení, ale je tam takhle přehledně uspořádáno, abychom si toho mohli všimnout. Co bychom tam tak ještě mohli říct? Ano. Tak další věc, kterou jsem chtěl říct, je, že tady dolů můžeme přidat odkaz na další projekty. Kdyby měla Helena článek na Wikipedii, tak by patřil sem, kliky bychom editovat. Tady bychom vyplnili jazykovou zkratku Wikipedie a sem bychom napsali Helena Dvořáková. Pokud takový článek existuje, tak by to šlo uložit, jinak nás to nepustí a většinou to znamená, že takový článek ještě neexistuje. Další projekty, o kterých by samozřejmě mohlo být, třeba Wikicitáty. Často se množí dotazy, kam patří odkaz na kategorii na Commons. To je i na Wikidatech poměrně sporná záležitost. První způsob, jak vložit odkaz na Commons, je klasicky přes jiné projekty, protože tady nemáme speciální chlívek pro Wikimedia Commons, tak použijeme jiné projekty. Tam napíšeme do Wiki Commons
A tady napíšeme název kategorie. Na Dvořáková Librarian, jo? Existuje. Já jsem se koukal. Myslím, že je prázdná ta kategorie, ale existuje. Já jsem ji vytvořil, myslím, z demonstračních důvodů. Tak. A druhý způsob, jak to udělat, je pomocí speciální vlastnosti, která se jmenuje kategorie na Commons. A tam už se to píše bez toho kategorie, prosím vás. Takže to je zdroj častých zmatků a častého stěžování si nových editorů. Proč máme pro boha dva způsoby, jak uvádět odkaz na kategorii na Commons? On je ještě ve skutečnosti jeden třetí složitější a do toho nebudu zabředávat. Ale z nějakého důvodu vznikly tyto dva paralelní systémy a zatím existují společně. Prosím, důležitější je odkázat pomocí toho spodního, pomocí jiných projektů. Používá to většina šablon, je to unikátní, máte jistotu, že nikde jinde není odkaz na tuto kategorii použit, takže doporučuji používat převážně tento chlíveček. Tento je doplňkový. Pokud byste vyplnili ale na druhou stranu jenom tento nahoře jako vlastnost, tak se to dříve nebo později pomocí robotů překopíruje pravděpodobně i do takzvaných jazykových odkazů. Ale v mezidobí by to nemuselo v některých šablonách fungovat, takže doporučuji tuto stabilnější variantu, která nakonec zřejmě přetrvá a ta vlastnost bude smazána, doufejme. Ano. Nebo Bartovi, když to dám jenom dolů, tak to žádný robot časem nahoru nepřekopíruje. Ano, Vojta se ptá, jestli naopak, když by doplnil odkaz tady do tohohle chlívečku dole, tak jestli se objeví i v té kategorii na Commons. Pravděpodobně ano, ale vzhledem k tomu, že většina editorů Wikidat nesnáší tuhletu vlastnost, protože ji považuje za duplicitní, tak k tomu je menší ochota toto dělat. Ale pravděpodobně by se to asi dříve nebo později stalo. Ona tam vlastně k ničemu není, takže ona tam je jenom k tomu, že umožňuje snadné překopírování potom do těch jiných projektů. A druhá otázka, pokud ta položka má na Commons galerii, tak to patří taky do těch jiných projektů? Ano, Vojta se ptá ještě, jak to funguje s galeriemi na Wikimedia Commons, jak se na ně odkazuje. Na ty existuje ve skutečnosti vlastnost, která se jmenuje Galerie na Commons. A to je asi nejlepší místo, jak na ně odkázat. Na galerie zase mají Wikidatisté ten názor, že jsou úplně k ničemu, protože se špatně udržují. A nemají rádi odkazování na galerie z Wikidat. Občas se objevuje odkaz na galerii i tady v těch jiných projektech. Je to technicky možné, ale pak už tam nedáte odkaz na tu kategorii. Takže doporučil bych galerie na ně buď to neodkazovat vůbec, protože my je moc nemáme rádi, anebo tedy prostřednictvím vlastnosti. Poslední, co bych chtěl ukázat předtím, než teda vyhlásíme pauzu, je, často se ptáte, jak můžu sloučit položky. Je často opakovaný mýtus, že nováčci nemůžou slučovat položky. Vyzkoušel jsem, že mohou. Akorát se k tomu nedostanou, nevědí jak. Protože slučování položek je ve výchozím nastavení skryto. Museli byste tady napsat special dvojtečka merge a dostat se do nějakého speciálního, na nějakou speciální stránku, která to umožňuje. Já doporučuji všem vašim studentům na začátku říct, aby si v nastavení zapnuli v udělátkách hnedka první udělátko, který se jmenuje právě merge, neboli slučovat. A když se vrátíme zpátky na Helenu Dvořákovou, doufejme, ano, tak se už tam tady objeví další menu vyskakovací, kde je možnost sloučit s a vybrat ke sloučení. Většinou používám to sloučit s, protože je mi jedno, do čeho mi to sloučí, jestli bude vlastně ve výsledku položka číslo 1 nebo položka číslo 2 zachována a informace z té druhé přeneseny, protože stejně všechny
všechny odkazy jako budou dál fungovat, takže není problém s tím, že by bylo pak potřeba opravovat ty odkazy jako třeba při přesouvání článku na Wikipedii. Můžeme si vyzkoušet vytvořit duplicitní záznam Helena Dvořáková. Už nebudu ho nijak teďka vylepšovat, jenom naprosto prázdný záznam. A teď jsem zjistil s hrůzou, že mám dva záznamy týkající se té samé osoby. Skopíruji si Wikidata ID té první Heleny, třeba odsuď. V druhé položce dám sloučit s. Vložím tam ten identifikátor toho prvního, té první Heleny. A obvykle nechám zakliknuté vždy sloučit do starší z entit. To můžu vypnout, pokud bych právě chtěl si zvolit, do které z těch která z těch položek bude zachována, ale to většinou nepotřebuji. Kliknu sloučit. A došlo ke sloučení. Tam žádný záznam jako užitečný nebyl, takže se tady nic nového neobjevilo. Ale když aktualizuju tuhle stránku, která byla zrušena, tak vidíte, že už přesměrovává, vlastně přesměrovala mě na ten delší záznam. Poslední varování, poslední upozornění. Pozor na takzvané položky kategorií. Například tahle. I kategorie můžou ve Wikidatech mít svoji položku. Není to úplně pravidlem, ale zejména ty, které jsou propojené napříč projekty, tak dostávají svoji položku, kde jsou vlastně podobně jako v jiných položkách, soustředěny ty mezijazykové odkazy na jiné články, na jiné kategorie, na jiných jazykových verzích. Tyhle ty kategorie, tak neslučujte s tím vlastním tématem. Pokud by byla kategorie mimozemšťané, tak ji neslučujte s tématem mimozemšťan, protože pojednávají o kategorii. Je to technická položka, která se většinou nějak nepoužívá v jiných projektech, stroje v podstatě přeskakují, ale pro nás je důležitá. Občas se v těchto kategoriích objeví i odkaz na Commons. Vidíte, že tady zrovna je. Takže pokud odkaz na Commons kategorii nenajdete v záznamu toho daného objektu, třeba mimozemšťan, tak se ještě můžete podívat do kategorie mimozemšťané, tam někdy taky je. Ona nemůže být v obou dvou najednou, takže všechny databáze, které používají vlastně odkazy na Commons, se musí podívat i do kategorie příslušné, teda do položky příslušné kategorie. Je to trošku komplikace pro využívání těch odkazů ve Wikidatech, ale je to tak. Takže aby vás to nikdy nezmátlo. První část té druhé půlky by se mohla věnovat vyhledávání ve Wikidatech, protože je to věc, se kterou občas nováčci můžou tápat a je to možná věc, která ještě předchází tomu editování. Pokud se podíváte do vyhledávacího okénka na Wikidatech, které vypadá jako to vyhledávací okénko na Wikipedii, tak tam se standardně vyhledává v položkách. Takže třeba Jan Dvořák, Jan Dv, jo, tak nám najde různé Jany Dvořáky. Hledá jak ve štítkách, ve všech jazycích, tak v aliasech. Takže pokud je tam něco takovéto známé také jako, tak i to se bude prohledávat. Samozřejmě jenom podle začátku v té kontextové nápovědě, která nám tady vyskakuje, tak jenom podle začátku dané položky, daného názvu položky. Všimněte si, že to nevyhledává ani v technických stránkách ve Wikidatech. Máme třeba jako něco jako pod výpou, akorát mezi byty se to jmenuje, tak to byste touhle s tou kontextovou nápovědou nenašli, pokud tam nedáte to Wikidata dvojtečka. Také to nevyhledává vlastnosti.
Pokud chcete hledat jen vlastnosti, tak dáte předponu P dvojtečka. P dvojtečka třeba část čeho, to je vlastnost, o které jsme už mluvili, tak nám najde přesně tu vlastnost, kterou hledáme. To se hodí, když si třeba nejste jistý, jak se to jmenuje, třeba jenom část. Možná, že nám, ano, vidíte, že nám zobrazí všechny vlastnosti, které mají v názvu část. Takže třeba platí pro část, nemá část, část utkání, část pozemní komunikace, tady to hledá i v popiskách už a podobně. Nebo skládá se z, což má alias má část. Jsou to často abstraktně znějící věci, ale mohli bychom hledat nějaký srozumitelnější typy vlastností, samozřejmě jako různá příbuzenské vztahy a podobně. Takže to je k hledání tím klasickým vyhledávacím okénkem. Nicméně to není úplně efektivní způsob, jak vyhledávat ve Wikidatech a stroje tento typ vyhledávání nepoužívají. Dělají to jinak, a to pomocí speciálního přístupu k té databázi. I vy se můžete k té databázi připojit jako stroje a prohledávat je databázovým jazykem Sparkle na tenhle jazyk nebo na jeho základy. Často pořádáme aspoň jednou ročně workshopy, v nichž si můžete teda ty základy osvojit a odkaz na tento dotazovací systém je zase v levém menu pod názvem Query Service. A sem se tady píše kód, který vám umožní najít různé položky odpovídající různým kritériím. Třeba chcete všechny ženy, které si vzali Američana a pak se s ním rozvedli. Nebo chcete najít všechna chráněná území, která se nachází v Krkonoších a podobně. Takže to je skutečně jako pokročilý přístup k Wikidatům na základě nějakých velmi specifických kritérií. Kromě toho, tento vstup do Wikidat umožňuje také výstup do vizuální nebo tabulkové podoby. Jak můžete vidět tady, necháme to být, pravděpodobně to vidíte dobře, buď to jako tabulku, ze které si to můžete stáhnout třeba do nějakého XLS nebo CSV souboru pro další práci s těmi daty, a nebo si můžete dělat různé mapové vizualizace, tady třeba nejvyšší hory nebo hory podle velikosti v Rakousku, takže barevně kódované podle jejich nadmořské výšky, nebo si můžete dělat různé bublinové diagramy, tady to jsou třeba pomníky věnované českým prezidentům. Vidíte, že nejvíc jich má Tomáš Garrigue Masaryk, až za ním je Václav Havel a pak všichni ostatní už jenom paběrkují. Takže, nebo různé grafy sloupcové, různé grafy závislostí jedné hodnoty na druhé. Všechno tohle je vlastně podporováno přímo tím dotazovacím systémem. A pokud tedy umíte ten programovací jazyk, tak si je snadno můžete vyvolat. A je to docela hezký způsob, jak demonstrovat tu užitečnost Wikidat. I když to samozřejmě není pro úvodní lekci pro vaše studenty. V další části bych řekl něco o aplikacích postavených na Wikidatech. Protože, jak jsem řekl, Wikidata jako taková vlastně nejsou určená pro čtení pomocí pro čtení lidmi, že by si někdo jako brouzdal na Wikidatech podobně jako na Wikipedii, to je nepravděpodobné. Daleko častěji tam vlastně brouzdají stroje a ta data si stahují a nějak je vizualizují podobně jako ten náš query service, prostě dávají je do nějakého kontextu nebo do nějaké podoby, která je zajímavá pro jejich čtenáře. Díky té licenci to opravdu může dělat kdokoliv. Nemusí ani psát, že ta data pochází z Wikidat, protože na rozdíl od Wikipedie používáme licenci, která prostě umožňuje komukoliv dělat s tím cokoliv, aniž by nás uváděli. Prvním zajímavým nástrojem je takzvaný Reasonator, který běží tedy na přímo serveru
Wikimedia a umožňuje vlastně automaticky generovat jakési jednoduché články pomocí dat. Takže když tady skopírujeme ten odkaz, který jsem připravil, načteme si Reasonator, tak tam máme konkrétně můj automaticky generovaný článek. O mně není žádný článek na Wikipedii, tak tady si aspoň vygeneruju ze své Wikidata položky krásný jakoby článek. Takové jednoduché tabulkové podobě, ale můžete tam najít třeba moje články a podobně. Tady dokonce funkce, které jsem měl a nějaké související obrázky. Tady kolega z Wikipedie. Takže Reasonator slouží k nějaké vizualizaci těch strojových tabulkových dat a vlastně nahrazuje určitým způsobem absenci článku o daném subjektu. Když bychom dali angličtinu, tak si můžeme to samé vyvolat i anglicky. A myslím si, že tam je dokonce pokročilá část. Uvidíme, ano. V angličtině dokonce najdete jako pokus o přepsání těch dat do lidské podoby. Takže vidíte, že tady jsou vlastně věty psané klasickou řečí, kde se tady snaží pomocí těch dostupných dat shrnout, co jsem začal vlastně opravdu napsat článek. To v češtině zatím nefunguje. Tak to je první nástroj. Můžete se kouknout na nějaké další koncepty. Klasicky ty nejznámější osoby budou mít pravděpodobně i nejhezčí automaticky generované články na Reasonatoru. Dalším velkým lákadlem Wikidat je vlastně focení různých objektů, které se nachází na určitém místě. Zjednodušeně řečeno, všechno, co může mít souřadnice, například památky, obce, chráněná území, všechno tohleto se dá zobrazit vlastně na mapě jako puntíky reprezentující jednotlivé tyto koncepty, kde se nachází, a pokud existuje fotka, tak k ním ukázat i fotku. Takže velká komunita i v České republice se věnuje tomu, že vlastně se snaží k položkám ve svém okolí, třeba k památkám ve svém okolí, doplňovat na Wikidatech fotky, tak jak se to dělá na Wikipedii. K tomu slouží asi dva nástroje nejvhodnější, Wikinity a Wikishootme. Na oba máte odkazy v téhleté prezentaci, kterou jsem vám konec konců chtěl poslat i do chatu, takže pokud byste si chtěli tu prezentaci stáhnout nebo schovat, tak ji teďka máte dostupnou. A vrátíme se zpátky k těm nástrojům. První se jmenuje Wikinity a jeho autorem je Martin Urbanec. Tenhle nástroj vlastně vezme buď to název článku na Wikipedii nebo rovnou číslo položky na Wikidatech a kolem něj hledá nafocené a nenafocené objekty. Takže když bychom třeba dali právě to Q1085, což je tam teda výchozí hodnota, to je Wikidata položka Prahy, a chtěli nafocené i nenafocené, třeba jenom kilometr v okolí, tak s trochou štěstí, za chvilku budeme mít mapku. Chvíli to samozřejmě trvá, protože v Praze je obrovské množství položek. Vidíme. Tak ještě tomu dáme chvilku a když se přesuneme k Wikishootme a pak se sem vrátíme. Tak, zatím to necháme být. Koukneme se na Wikishootme, které má tu výhodu, že to generuje daleko rychleji a zobrazuje nám vlastně modře fotky z Wikimedia Commons, které jsou opatřené souřadnicemi, červeně nenafocené objekty a zeleně nafocené objekty v mém okolí. Jo? Takže tady my se teďka nacházíme v kanceláři,
tak nenašlo to moji polohu úplně přesně, ale přibližně to zvládlo. Ví, že jsem někde na Vinohradech. A zobrazuje teda, co v okolí nenafoceného. Tady ten obří modrý flek fotografií je z naší kanceláře. Je docela fajn otevřít si to Wikishoot.me někdy a kouknout se, co třeba v mém okolí je nenafocené a třeba přímo odsaď vlastně fotit, protože, nebo nahrávat fotografie, protože to je tam ve výchozím nastavení umožněno. Takže pro všechny fotografy, kteří chtějí, tak toho je jedna z věcí, se kterou můžou na Wikidatech začít. Třeba doplňovat fotky k položkám, které vypadají nenafocené, ale ta fotka tam ve skutečnosti existuje, jenom nebyla zatím do Wikidat doplněna. Pak ještě jeden zajímavý nástroj, který se jmenuje EntityTree, relativně nový, který generuje rodokmeny lidí ve Wikidatech. Tam asi není žádná výzva k tomu, co byste mohli dělat, pokud nechcete teda propojovat lidi skrze jejich příbuzenské vztahy, pokud ještě ve Wikidatech tyto příbuzenské vztahy uvedeny nejsou. Ale můžeme si třeba proklikávat Karla Schwarzenberga a jeho předky a zjistíme, že má mezi předky snad všechny šlechtické rodiny, které vás napadnou. A můžeme jít až do dávné historie. Až třeba tady do 18. století a už jsme uvízli, tady už nemáme žádného otce nebo matku. Takže můžete si zkusit další osoby a vyhledávat si jejich příbuzenské vztahy. Je to, myslím, docela zábavný nástroj, který ukazuje vlastně tu užitečnost Wikidat. Další věc, se kterou můžeme pomoct, to už není tak jako nástroj, ale je to výstup z toho dotazovacího systému, z toho query servisu. Můžeme generovat seznamy chybějících článků na Wikipedii, protože položíme dotaz typu vypiš mi všechny Češky, které nemají článek na české Wikipedii a seřaď mi je podle počtu článků, které publikovali. Na začátku, na první příčce toho seznamu najdeme tedy ženu s největším počtem publikací, třeba několik stovek, ale přestože ještě nemá článek na Wikipedii, třeba na české Wikipedii nebo na všech Wikipediích, jak budeme chtít. Můžeme si je třeba omezit ještě národností, občanstvím nebo třeba místa narození, pokud bychom chtěli třeba jenom skutečně Češky samozřejmě. Takový příklad, co můžeme udělat, třeba Národní parky světa bez článku na české Wikipedii. Tady, myslím, jsem zvolil dokonce výstup do mapy. Pokud někoho baví psát o národních parcích, tak si můžete zobrazit takovouhle mapku. Vidíte, že modře jsou ty, o kterých už článek existuje. Třeba v Česku už všech pět má svoji položku, svůj článek, ale třeba v Beneluxu je ještě hodně práce, hodně nápadů na psaní článku. A výhoda je, že toho není jako nástroj, který někdo kdysi postavil, to je prostě nápad, který mě napadl včera, a pokud budete chtít jinou skupinu témat, nevím, třeba savce, o kterých není článek, nebo památné stromy, nebo mosty, nebo železniční stanice, o kterých není článek a chcete o nich psát, tak můžete si je buď to vypsat do tabulky, nebo pokud je to něco na mapě, tak i samozřejmě na mapu. Tohle se může hodit i pokud učíte jenom práci s Wikipedií a nevíte, co zadat svým studentům jako téma, taky můžete předhodit něco takového, ať si sami vyberou z bodíků na mapě nebo v tabulce. A poslední slide, který jsem si pro vás připravil, dva náměty, které můžou nováčci dělat po té, co zvládnou základy.
První věc je, můžou zakládat položky novým článkům na české Wikipedii, protože samozřejmě nový článek z začátku nemá položku, je potřeba ji vytvořit, anebo pokud už existuje, tak přiřadit ten článek na Wikipedii k položce ve Wikidatech. Tenhle ten nástroj, který se tady jmenuje Wikidata to do a máte tam odkaz v prezentaci, tak generuje přehled článků na české Wikipedii, které nemají v tuto chvíli Wikidata položku a jsou starší než nějaký počet dní, více než 2 týdny, což už teda je skutečně jako problém, že někdo na to zapomněl a 2 týdny jim nevytvořil položku. Je jich docela dost a je potřeba zkontrolovat, že už ta položka neexistuje a pokud neexistuje, tak jim tu položku založit. Takže možná třeba téma pro jedno z vašich hodin, aby si každý vybral jednu tu položku, jeden ten název, zkontroloval, že ve Wikidatech skutečně není a vytvořil tomu položku. Druhá věc, pokud někoho baví propojování databází třeba v určité oblasti, třeba v kulturní oblasti nebo ve vědecké oblasti, tak existuje nástroj, který se jmenuje Mix and Match a ten umožňuje právě to propojování skrz ty identifikátory. To je ta vlastně poslední chlíveček nad jazykovými odkazy, jsou různé identifikátory a třeba pokud znáte databázi UpArt, což je česká databáze umělců v podstatě, tak tam máte zase připravený odkaz v prezentaci na tento přehled, kdy vidíte, že tedy už 51 000 záznamů bylo ručně propojeno, 48 000 záznamů automaticky, ale ještě 61 000 záznamů umělců je stále nepropojených, takže je spousta práce pro vás k dispozici. Tady je nějaký graf, jak to postupně propojování probíhalo a tady, kdo se na tom propojování podílel dokonce. Když si klikneme na ty nepropojené záznamy, tak tady jsou zrovna asi neidentifikovatelné osoby, protože ty jsou na začátku, třeba B a asi těžko zjistíme, kdo byl tím myšlen, ale můžeme se prokliknout nebo prohledávat na nějaké snáze identifikovatelné záznamy a dohledávat na Wikidatech, jestli už existují. Pokud ne, tak jim třeba můžeme vytvořit tu položku. Pokud už existují, tak je propojit s tím číselným identifikátorem UpArt a tím už navždy budou propojení. Pokud budete chtít, tak potom na české Wikipedii můžete do externích odkazů vložit šablonu UpArt. Osoba, UpArt osoba se myslím jmenuje ta šablona, a automaticky se vám vytvoří pomocí Wikidat odkaz na příslušný záznam v UpArt. To je vlastně jedna z velkých výhod toho propojování jednotlivých databází ve Wikidatech, že potom nemusíte ty číselné identifikátory cpát už do jednotlivých Wikipedií, ale můžete si je vlastně automaticky nechat načíst pouhým vložením té šablony do sekce externí odkazy. A kromě UpArtu tam samozřejmě najdete spoustu dalších databází, není to jen ta, ale můžete se podívat, jestli tam vaše oblíbená databáze je takto připravená k propojování. Případně můžete dát podnět, aby tam byla přidána, protože jsou tam dneska už stovky nebo tisíce databází. A to je asi konec mého povídání. Skončili jsme o trošku dřív, ale třeba ještě budete mít nějaký dotaz, případně určitě uvítáte pauzu. Já jsem nedávno začal používat aplikaci Wikipedie a tam je možnost vlastně přidávat popisky k článkům, nebo nevím vlastně, jestli je to technicky na to k článkům, anebo k položkám na Wikidatech, a myslím, že k článku na české Wikipedii. A zjistil jsem, že spousta článků na české Wikipedii tam opravdu jako nemá nějaký jednoduchý popisek. Tak tohle je vlastně jako taky námět na to, co jako jednoduše dělat a jak se vlastně nepřímo seznámit s Wikidaty, i když tam to úplně není jako odhalení, že je to práce s Wikidaty. Ano. Ty popisky jde přidávat i skrz nějaké aplikace, to jsem ani nevěděl, že to přímo v této aplikaci jde. A
je to skutečně do Wikidat. Myslím, že se ukládá do Wikidat. A akorát, že to tak nevypadá, že tam je na to speciální rozhraní. Časem prý bude možné editovat Wikidata přímo z infoboxu. Wikidatisti se tomu brání, protože se bojí, že tam nováčci zanesou hrozný bordel. Tenhle ten nástroj pro propojování Wikipedie a Wikidat se jmenuje Wikidata Bridge a už se spouští pilotně v některých projektech. Zároveň na druhou stranu tyhle ty krátké shrnutí, ty popisky se v mobilní aplikaci zobrazují hnedka pod názvem článku, takže je to poměrně citlivé, že cokoliv vlastně upravíte, pokud přidáte ten popisek nebo změníte ho ve Wikidatech, tak se okamžitě projeví pro mobilní čtenáře. A anglická Wikipedie se proti tomu brání a nedávno si zavedla svůj vlastní alternativní systém vytváření popisků, aby byli dokonalí a nemuseli se spoléhat na nějaký jiný projekt. Já bych měl dotaz k tomu, že každou tu položku, každý ten vědět musíš dělat sám, no, pořád. Nejde třeba něco skopírovat? Jsou stejné některé. Tak Miloš se ptá, jak se dá vlastně zjednodušit si vytváření třeba několika podobných položek za sebou. V podstatě nejjednodušší v tom případě je použít ten nástroj Quick Statements, který, jak jsem říkal, nemůžou nováčci použít, pokud nejsou confirmed, ale to jsou už po 4 dnech a 50 editacích. Ale tenhle ten nástroj vám umožňuje vytvářet stovky až tisíce položek podle nějakého klíče. Něco tam může být stejné, něco tam můžete proměňovat. Třeba z nějaké tabulky, kterou si stáhnete z nějaké veřejné databáze, tak tam můžete naimportovat nějaký údaj vlastně hromadně. S tou tabulkou pracujete vlastně v Excelu a když ji máte připravenou v určitém formátu, tak vlastně jenom označíte ty buňky, překopírujete do toho nástroje a kliknete spustit a mělo by to fungovat. O Quick Statements třeba někdy příště. Vojto, můžu se zeptat? Mm-hmm. Mám v zásadě dva dotazy. První je, dá se jít i ze strany Wikipedie, to znamená, že já najednou si všiml někde v infoboxu, že tam chybí datová položka, já bych doplnil, respektive ten dotaz je takovej, jestli můžu někde filtrovat stránky, kterým chybí v infoboxu tahle ta položka, abych to ze žáky tam mohl rovnou doplňovat a dostat se takhle k těm Wikidatům. A druhá otázka, já teďka s nima fotím to Česko a my máme nějaký, oni si v těch týmech vyberou, já nevím, 10 fotek do Commons, za tu ulici nebo za to místo. A je jeden postup správný ten, že oni teda vyberou potom za ten tým jednu tu nejlepší fotku a ta by byla reprezentantem teda v těch Wikidatech jako vzorová fotka. Jde mě o to, aby tam nevkládali teda k té položce víc fotek. Jo, takže když to vemu od konce, tak ano, skutečně se vybírá jenom ta nejlepší fotka, která nejlépe reprezentuje ten daný koncept. A pokud vidím víc obrázků k danému tématu, tak až na nějaké výjimky vlastně je odstraňuji a nechávám jenom jednu tu nejlepší. První otázka byla, připomeň mi. Jestli můžu v infoboxu nějak vyfiltrovat stránky, které mají v boxech uvedené, že tam chybí datová položka. Mně se to stalo, jo? Já jsem tam viděl prostě, a teďka už nevím, jestli to bylo v anglické nebo v české, jo? U Virginie Woolf tam prostě nebyl ten typ, jak zemřela, jo? A já jsem to potom jako doplňoval zpátky, ale jde mě o to, že by žáci mohli jít jako tímhle směrem od Wikipedie. Ano. No, vlastně ono to ve skutečnosti ten přístup stejně potom není od Wikipedie. Nejjednodušší je potom se vlastně kouknout na všechny položky ve Wikidatech, které mají článek na Wikipedii a zároveň nemají vyplněn třeba právě způsob smrti, nebo co jste říkal, tak to jsou pravděpodobně, protože to tam nemají vyplněné, to ani nemohou přebírat. Samozřejmě můžou to mít vyplněné lokálně a to už je potom složitější kombinovat tyhle ty dva dotazy a pravděpodobně by se k tomu použil nástroj PetScan a nějak by to možná šlo systémem monitorovací kategorií. A v tom dotazovacím jazyce SparkQL tam teda je nějak popsaný ty dotazy, jo? Kdybych to chtěl, protože já ještě učím databáze a tohle mně přijde jako dobrý příklad už jakoby konkrétní realizace, kdy oni by si mohli zkusit tady tohle vyhledávat ty dotazy. Jo?
No, na Wikidatech máme návody na, jazyk Sparkle, SparkQL, nebo Sparkle, já tomu říkám Sparkle. Jako určitě to jde, my jsme to zkoušeli třeba aspoň s vysokoškolskými studenty naučit je vlastně tenhle ten jazyk používat. V Olomouci na Digital Humanities takový kurz proběhl. U mladších studentů to přece jenom, pokud je to první styk s programovacím jazykem, tak to může být náročné, ale dá se je to naučit určitě. Vyžaduje to určitě trpělivost a jako naučí se to nakonec každý. No. OK, díky. Já jsem se ještě chtěla zeptat, že Honza Macura na začátku si zapínal mikrofon a vypadalo to, že se chce něco zeptat. A už nedostal prostor. Dobrý, já si počkám. Já mám dotaz na Vojtu. Chtěl jsem navázat na to, na co se ptal Miloš. Vlastně na tvoji ukázku s těma třeba národníma parkama. Dejme tomu, že napíšu článek o novém národním parku, chci mu založit položku. A teď vlastně chci najít, jaký všechny vlastnosti bych tam měl vyplnit. Takže dejme tomu, že se podívám na nějaký už existující národní park na Wikidatech a jestli jde prostě skopírovat tu strukturu do nové položky. A takhle si vlečit tu práci, než to vyplňovat všechno jako od znova. To je skvělý nápad na udělátko do Wikidat. Tohle to, pokud vím, ještě neexistuje a to proto, že by to asi bylo složité implementovat, aby to tam vlastně nevkládalo ty hodnoty z toho prvního článku, ale vlastně otevřelo to nějaké dialogové okno a vlastně nechalo to vyplnit. Určitě by to byl zajímavý způsob, jak zjednodušit jako ruční editování. Ale zatím to, pokud vím, neexistuje. Co dělám já, že se kouknu do podobné položky a pak to teda vkládám ručně v jiném okně, a nebo využívám ten systém nápovědy, protože když vlastně vkládáte ta tvrzení, třeba vložíte, že to je člověk, tak potom už následně si to vlastně ten systém vám nabídne, jestli chcete vložit pohlaví, protože ví, že u položek lidí by očekával i to pohlaví. Takže tady ta nápověda tam existuje a trochu usnadňuje vlastně výběr těch vlastností, které ke každému typu položky patří. Ještě jeden nástroj, který používám, pokud byste byli pokročilejší editoři a často vkládali reference k daným tvrzením, tak často se vám stane, že budete chtít několik různých výroků v jedné položce opatřit tou samou referencí. Třeba z báze Národní knihovny čerpáte různé údaje o té dané své místo narození, datum narození a nechcete tu referenci tam vypisovat zvlášť, tak na to existuje udělátko, které se jmenuje Duplicate References, tak to taky docela doporučuji. Tak jo, díky za tipy. Vztah Wikidata Infobox. Jo. Ještě tady dotaz od Miloše, ještě upřesnit vztah mezi Wikidaty a Infoboxem. V té souvislosti mě napadá jeden zajímavý postřeh, a to, že většina Infoboxů na české Wikipedii je nastavená tak, aby přebírali údaje z Wikidat, pokud tyto údaje tam jsou, a zároveň nejsou vyplněné lokálně na české Wikipedii. A pozor, a zároveň nejsou tam prázdné parametry. Pokud budete v článku nějaké mít takovéto název rovná se, nebo datum narození rovná se, a potom jenom prázdné místo, tak Wikidata tohleto zpravidla nepřebíjí až na nějaké výjimky a vlastně nezobrazí ten údaj z Wikidat. Takže pokud chcete, aby ten infobox opravdu přebíral všechny údaje z Wikidat, tak musíte vložit jenom třeba holý infobox osoba, nic tam nepředchystávat pro vyplnění ručními editory, anebo naopak musíte teda vymazat ty řádky, které chcete, aby přebíral. Protože takhle je to u většiny infoboxů z rozhodnutí komunity zařízeno. A druhá otázka, druhý směr na směr z infoboxů do Wikidat. Taky super otázka.
jako spousta dat je ve infoboxech dostupných a nabízí se, proč je prostě do těch Wikidat nepřesuneme, tak, aby z nich mohli čerpat všechny jazykové projekty. Tohle se děje, existuje k tomu nástroj, který se jmenuje Harvest Templates, nebo sklizeň šablon, a v podstatě dokáže načíst jednotlivé parametry z jednotlivých infoboxů a našoupat to do Wikidat. Dělá se to opatrně, protože nechceme si do Wikidat zanést chyby třeba z nějakého nekvalitního projektu, ale třeba v případě obrázků se to dělá jako běžně, protože ty obrázky často editoři přidají jenom do Wikipedie a na Wikidata už zapomenou, takže pravidelně se tyhle ty synchronizace určitě dělají. Některé infoboxy nepřebírají všechny data. Miloš tady říká, některé infoboxy nepřebírají všechny data, tak nepřebírají buď to v tom případě, co jsem říkal, že je to tam nějakým způsobem omezeno tím, že tam je lokální hodnota nebo prázdná hodnota, anebo že není nastaveno v infoboxu, aby ten daný údaj přebíral. To je potřeba v každém infoboxu v kódu té šablony nastavit. Takže pokud to budete chtít někde zavést, tak můžete to navrhnout někde pod výpou nebo na stránce toho infoboxu. A pokud to nebude kontroverzní, třeba v případě, že Wikidata mají nekvalitní údaje v této oblasti, nebo že to je něco, co se vlastně nedá úplně jako tabulkově pojmout a je to vlastně subjektivně hrozně složitý, třeba u národností nebo tak, jsme velmi opatrní, abychom ty data přebírali, protože Wikidata můžou v některých případech prostě ještě nedosahovat standardů Wikipedie. Ale pokud ano, tak je možné to zavést a je potřeba vlastně zásah do kódu té šablony. Tak asi všechno.